na následující 1A výstavu železničních vozů. Výsledek je pantově výrobě drobných uvádění v salonku, bývalé restaurace a čekání protestující, prostor pro veřejnost jinak uzavřený. Dále se pro vás připravit jízdu zvláštními vlaky do stanice Praha Holešovice přes Prahu Vršovice. Stanice Praha, hlavní nádraží, rychlý číslo 74, se směrem Luhačovice, Uhradské hradiště, Otrokovice, Přerov, Olomouc, hlavní nádraží, Česká Slová, Pardubice a Kolín, Brandem, bitte einsteigen. Sie waren nach Fahrplatz werden in Vorderteilrichtungen angereiht. Attention please. Fast train number 2552 Lissabon London, Nürnberg, Ugebladi, Velký Ostek, Chumec na Sydlino, Hraden Králové, Kýště nad Orlicí, Kostelec nad Orlicí, Žemberg, Letohrad, Liskov, Klocko and Wroclaw, scheduled departure at 15. Krakowice a 3, střed, pravidelný odjezd, 15 hodin, 22 minuty. Alvor, Sobislav, dvě mašiny nové mám. Dvě Thank you.